Dobrý den, jmenuji se Martin Kubík. Vítám vás tentokrát na Hlubočince a jako realitní specialista mám pro vás aktuální nabídce moderní, praktickou a prostornou řadovku. A tohle se vám bude líbit, tak pojďme dovnitř. Bydlení, kde si celá rodina najde svůj prostor a své zázemí? To najdete v tomto domě 5+KK, 163 metrů čtverečních, s příjemnou zahrádkou, kde vás překvapí nejen praktické a moderně zařízený interiér, ale také ticho a klid uvnitř budovy. To 160 metrů rodinné pohody. Spousta místa, dostatek uloženého prostoru je vystavený skříní v každém patře. Chytře vyřešený interiér do posledního detailu. K tomu malá zahrádka, která byla navržena tak, aby v ní majitelé nemuseli trávit všechno volný čas. Pro nejmenší dítě můžete mít pokoj v prostředním patře naproti ložnice. Tady nahoře může být starší dítě a v tomto pokoji puberťák. Pokud nebudete mít 3 děti, tak tohle to může být úžasná show ozvona nebo pánský pokoj, třeba tady na plátnu a na koukání fotbalu. Vše už bylo řečeno, takže pokud si tady dokážete představit vaše bydlení, budu se tady na vás těšit osobně.